Dobré, tak je vyfotíš takhle a pak je vyfotíš opačně. Lucko? Tak dívej, podívej, tady je. Tak, jo. Stejně vás vyfotí takhle. Ticho. Tak a teďka se postavte opačně. Je to krásný. Jo, ale Otočit se. ke mně. K němu, tam. Směrem k dárečkům se otočíte. Tak. Já vím, to Tak nepochopitelné. Tak jdej tam a já půjdu tam. Dobře, tak dobře, stůjte takhle, dívejte se na mě a strejda, on udělá, víte co? Strejda udělá, v každém případě, co jste si přáli na Vánoce? Přáli jste si něco hezkého? Však, když tak, tam já nejsem, dobře, ještě vyfot. Co jste si přáli, děti? Přáli jste si třeba, jo, něco pěkného? Maja, co si mohla psat Mája? Co napsala Ježíškovi? No, necháme se překvapit v každém případě. Ježíšek toho má letos moc, takže nějaké dárečky už dovezl dřív, ale v každém případě vy si rozbalíte až pod stromačkem, takže tady mám si to pěkně schováno. Jak tam stojí. Zajíčci. Ahoj. Jak se řekne? Nashledanou. Děkujeme.